V loňském roce byl v mikroregionu Valašsko-Meziříčsko-Kelačsko realizován projekt na úpravu zahrad mateřských škol v přírodním stylu. Nové herní prvky získaly děti v obcích Poličná, Police, Lešná, Zašova a Kelč. Letos o dotaci v rámci výzvy Ministerstva životního prostředí zažádalo město Valašské Meziříčí. Podařilo se opravdu to, že všech 7 školek bylo podpořeno a obdržíme dotaci. Realizace se uskuteční v měsících září až listopadu tohoto roku. Zahrady mateřinek budou upraveny v duchu environmentálního vzdělávání. Jsou tam například bylinkové spirálky, nebo jsou tam takové tunely v kopci, případně různé týpy a další prostě prvky v přírodním stylu. A některé školky mají dokonce i vodní prvek. Návrh úprav zpracoval projektový tým města ve spolupráci s ředitelkami a učitelkami jednotlivých mateřských škol. Ta práce byla velmi zajímavá, protože jsme spolupracovali se všemi 7 mateřskými školami ve Valašském Meziříčí, kdy paní ředitelky spolu s učitelkami si udělali návrhy jednotlivých prvků a my jsme potom zapracovali do projektové žádosti. Cílem projektu je naučit děti přirozenému ekologickému chování a podporovat vztah městských dětí k přírodě. Na všech zahradách se objeví nový mobiliář s oblíbenými herními prvky. Projekt Dětská hřiště v přírodním stylu je realizován za podpory Evropské unie, a to z operačního programu Životní prostředí. Částka přesáhne 7 milionů korun.